Dobrý den, jsem věštec Ivan. Sedím tu před vámi a proto sedí vše, co řeknu. Úterý 26. února. Lidé se k sobě chovají jako zvěř. Ale dnešní den patří všem těm, kteří rozdávají lásku, něhu a porozumění. Dobrý den, můžete našim divákům prozradit, jak jste přišel ke svému koníčku? Víš, od mládí jsem miloval zvířata. Všechnu tu drobotinu. Mohl byste být trošičku konkrétnější? Tak to byl rozhovor se sponzorem Zvířeny. Vši zabráňa útokom. I malý dárek potěší. Cítíte tu něhu kolem vás? Ví vaše žena o tom, že vás trápí meteorismus? Potřebujete porozumění. Hvězdy tento týden praví, co je nahoře, je i dole. Mějte hezký den, váš věštec Ivan.